Říká se, že základem vesnice je hospoda, škola, kostel a statek. To všechno najdeme na několika desítkách metrů čtverečních ve starých Bohnicích. Náves, které ale místní říkají náměstí, měla kdysi ještě ucelenější a sevřenější podobu. A přestože panelové sídliště, které se v 70. letech přihrnulo k malebné vesnici, velkou část venkovské atmosféry setřelo, lecos ještě pořád trvá. Když projedete sídliště, tak najednou zázrakem tady objevíte takhle krásnou malou vesničku. Takže jako mě to místo úplně uchvátilo a mám tady kořeny. Oni to tady všechno chtěli zbourat, i včetně nás tady, jo, celý ten hořejšek, snad i statek chtěli zbourat. Chodilo se všude možně po úřadech.